Prostor s krásným výhledem na Čejkovický kostel a zámek nabízel mnoho možností pro využití a vedení města také zvažovalo více variant, jak s ním naložit. Poté, co zbourali starou poštu, prostor vyklidili, naskytla se jim možnost vybudovat zde park s názvem Zelené plíce Čejkovic. Druhou neděli v září starosta obce přestřihl slavnostní pásku a odstartoval tak příjemné hudební odpoledne s kapelou starých časů. Chodím po Zlíně, toužím po víně, sweet you, just you. Nacházíte se na otvírání tady toho parku, který má vznosné jméno Zelené plíce Čejkovic, s tím, že tady ten park jsme v minulém roce vybudovali a chtěli jsme ho přiblížit čejkovským občanům, protože většinou nemají povědomost o tom, jak to tady vypadá. A určitě na těch záběrech uvidíte, že je to příjemné prostředí, že jakoby je to tady krásný. Přesně takhle jsme si to představovali, že občané se sejdou, budou si povídat, budou poslouchat a podvědomně budou vědět, že tyhle akce tady můžou být. K příjemné atmosféře a pohodě, která v parku tuto prosuněnou neděli panovala, přispěl také program koncipovaný tak, aby zabavil celou rodinu. Zdarma k ochutnání nabízela firma Zonentor své čaje a kávu, svou činnost také představil místní skautský oddíl a kromě toho, že se děti zabavili na skluzavce, se mohli také podívat, jak se vyrábí domácí přesňáky, které přímo na místě nabízela rodina Balátova. Co tady všechno návštěvníci mohou vidět, slyšet a ochutnat? Tak hudbu určitě slyšíte, je to taková podmanivá hudba, kapela starých časů. Pikantérie je, že kapelník je starosta z Prušánek Luboš Zahradník, takže kolega v podstatě. Pro děti máme vzadu skautský oddíl, připravil hry, tak aby rodičové měli klid od svých potomků a mohli je tam v klidu odevzdat. Pak je tam skluzavka, kdy děti si můžou vyřádit. No a pro ty starší tady máme pivečko, samozřejmě občerstvení, ale pak je důležité podívat se na dělání přesňáků, kdy rodina Balátových tady dělá klasickou takovou kuchyní přesňáků, je vidět, jak se dělají přesňáky, to je možná zajímavé i pro děti. Mají tady kamna, na kterých to vyloženě dělají tak, jak to dělají naše babičky. Je to krásné a myslím si, že to sem patří. Nabízíme tady tradiční čejkovské jídlo přesňáky, to jsou takové bramborové placky z vařených brambor a hladké mouky, trochu soli. Brambory uvaří den dopředu, pak oloupat, ve slupce jich vaříme, oloupat, postrouhat, zpracovat s moukou, trošku soli a upít na plotně. Takový starý jídlo, který vařili naši rodiče a prarodiče. Strašně dobrý. My jsme ani nemysleli, že to tak vezmeme vážně. Jsme teda na třetí akci teprve a strašně se nám to líbí, protože to děláme jenom tak jako pro potěšení a hotovo, no. Tak jako takovej hec, vyloženě hec. Poté, co čejkovický farář park požehnal, došlo k symbolickému přestřižení slavnostní pásky. Historii pozemku mapovali fotografie rozvěšené po parku a tak si hosté hudebního odpoledne mohli připomenout a uvědomit, jak se prostor od počátku renovace proměnil. Prohlédnout si také mohli obecní techniku, se kterou se upravuje veškerá zeleň v Čejkovicích a která tak pomáhá udržet obec hezkou. Tady ten park má hodně dlouhou historii. Možná na těch historických obrázcích, které jsou tady vystaveny, je vidět ten vývoj. Tady kdysi byly dva staré domy, které nedělali dobré jméno Čejkovicím, takže došlo k demolici těchto domů a tady v těch zahradách byl uskladněný stavební materiál, kostky a všechno, co v podstatě už nemělo kde být. Takže my jsme přistoupili k tomu, že ten materiál se vyuklízel a v rámci tady toho projektu došlo k osazení tady té zeleně, stromů, keřů a té trávy. Původní návrh parku počítal s realizací amfiteátru a dalších stavebních prvků, avšak vzhledem k tomu, že se obci podařila získat dotace v rámci operačního programu životního prostředí a ten tyto stavební prvky nepodporuje, byly nakonec z návrhu vypuštěny. Díky dotaci se podařilo prostor vyklidit a zrealizovat návrh.
Během měsíce října a listopadu roku 2015 se podařilo vysadit veškeré stromy, keře a zeleň. Určitě jsme šli přes dotace a byly to dotace z operačního programu životní prostředí s tím, že celkový objem vysoutěžené akce byl 1 097 000 a z toho 820 000 jsme získali na dotacích, takže něco přes 200 000 nás stála tady ta akce, která bude mít dosah i do budoucnosti, protože opravdu tady ten prostor bude jednou velmi žádaný. A my tady máme nějakou udržitelnost toho projektu, to znamená, musí to zůstat v tomto stavu. Myslím, že 10 let je tady udržitelnost, ale chtěli bychom ještě ho rozšířit o stavební věci typu amfiteátr a spíš takový zázemí pro ty kulturní akce, aby tady bylo sociální zařízení, aby tady bylo osvětlení a podobně, aby tady tento kout byl pro občany. Vedení obce zorganizovalo toto přátelské posezení právě proto, aby si obyvatelé Čejkovic nově zbudovaný park prohlédli z různých perspektiv, povykládali si spolu a za podmanivé hudby kapely starých časů zde prožili příjemné odpoledne. S Bohem, galánečko, já už musím jít. S Bohem, galánečko, já už musím jít. Kyselé vínečko, podala sněk.